Nebo, hejku, nám rozumí. Hej, koukej. Hej, kam koukej na mě. Hej, hej, koukej, Ninju. Koukej. Ne! Já jsem vyskočil! Letím prýho! Já jsem legendární sniper, kámo, já jsem prostě legendární. Já jsem legendární killer! Protože teďka já taky chytnu kvůli helikoptéře. Já jsem ano. Já vím. Já vím. Dej, bude tady fakt na střeši. Bože, se sám zabije. Niby, że szypa, którą się da przebić, ale się... No, nie mogę.